Monika má dvě děti na základní škole, je ženou v domácnosti. Její muž totiž vydělá dost peněz pro všechny. Není registrovaná na úřadu práce a manžel za ní platí pouze povinné minimální zdravotní pojištění. Monika tak má nárok jen na standardní zdravotní péči nebo rodičovský příspěvek, ale na žádné další dávky. Monika by si proto měla určitě začít platit důchodové pojištění, jinak jí hrozí, že ve stáří skončí bez prostředků.